pohledu zeměpisu cestovního ruchu patří do makroregionu Jižní Evropy země Pyrenejského poloostrova Portugalsko se souostrovími Madeira a Azory, které leží v Atlantském oceánu, a Španělsko, jehož součástí jsou Baleáry a Kanárské ostrovy. Leží v Atlantiku západně od pobřeží Maroka a západní Sahary. Na severu v pohoří Pyreneje leží Andorra a na jihu Gibraltar, mořské území Spojeného království. Dále země Apeninského poloostrova Itálie, včetně Sicílie a Sardinie, San Marino a Vatikán. Mezi Sicílií a africkým pobřežím se nachází souostroví Malta. Jižní Evropa zahrnuje také země Balkánského poloostrova, které patří ke středomořskému regionu, Řecko s okolními ostrovy, z nichž největší je Kréta, Chorvatsko, Černou horu, Bosnu a Hercegovinu, Srbsko, Kosovo, Severní Makedonii a Albánii.